Německý průzkum na vyráží. Jako první jede Kýblwagen. Za ním se připojuje do průzkumu jako Schipwagen. Trošku se nám blíží sovětské pozici. Tak, Sověti zpozorovali průzkum. Vedou na něj palbu. Částečně rozkryli své pozice, což vypadá, že německé straně stačí. Německá strana usoudila, že má dostatečný přehled o tom, co se děje na sovětské straně. Viděli jsme tam i výstřel z kanónu, který zasáhl tank Panther. Tak, Němci se vrací do svých pozic a budou podávat hlášení o tom, co viděli. Sovětská strana se nechce nechat zaskočit a vyráží do útoku. Vidíme tři tanky T-34, které vyrážely do útoku. Vedou palbu z krátké zastávky.